Hradec Králové hostil celostátní udělování cen Mosty 2016. Ocenění Mosty, které vyhlašuje Národní rada osob se zdravotním postižením České republiky, sledoval zcela zaplněný velký sál kongresového centra Aldis. Smyslem cen Mosty je, abychom inspirovali instituce veřejné správy, podnikatele k vytváření projektů, které pomáhají lidem se zdravotním postižením. Ale nám jde především o dlouhodobé projekty nebo o dlouhodobou snahu obce třeba podporovat osoby se zdravotním postižením a podobně. Takže to je cíl. Pak samozřejmě ještě oceňujeme význačné osobnosti, které pomáhají dlouhodobě lidem se zdravotním postižením. A pak je to i zvláštní cena, to je vždycky nějaký, řekněme, věc, která je svým způsobem taková unikátní a tak dále. Ocenění v Hradci Králové získal například pražský magistrát za digitální mapu přístupnosti budov a veřejných prostor pro osoby s omezenou schopností pohybu. Ocenění ve čtyřech kategoriích je udělované za mimořádnou aktivitu nebo čin ve prospěch občanů se zdravotním postižením. V letošním roce se sešlo 50 návrhů na udělení cen. Rehabilitačních centrech a spinálních jednotkách po celé České republice a ukazuje lidem, že handicap není překážka. Národní rada se zdravotním postižením České republiky byla založena v roce 2000 a nyní má 96 členských organizací, které sdružují přibližně 300 tisíc lidí se zdravotním postižením nebo jejich zástupců. Ceny Mosty jsou vyhlašovány od roku 2003.